Tak, už se nám blíží 14. hodina, takže za 7 minut opět se Pirátům podařilo zablokovat náš návrh zákona z pera SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. To byl váš cíl. Ale pan poslanec Lipavský mi připomněl jméno, mluvil o panu Adamu Zábranském, pražském radním. Ano, teď jste mi připomněl to jméno. To je ten váš kandidát Pirátů na ministra pro místní rozvoj a pražský radní, který finančně podporuje radikální ekologické hnutí Extinction Rebellion. Ano, to máte pravdu, televize Prima to zveřejnila. A tohleto Extinction Rebellion, to je známé svými akcemi, při níž například pravidelně blokuje hlavní silnice nebo obsazuje významné instituce. Koncem června toto hnutí, radikální ekologické extremistické hnutí, podle mého názoru, také obsadilo Českou národní banku a zneprůchodnilo vchod na desítky minut. To je kandidát na ministra pro místní rozvoj. Radikální extremista. A na dotaz TV Prima, co ho vedlo k podpoře takového hnutí, on jí posílal peníze tomu hnutí, 500 korun měsíčně mu posílal, tak odpověděl, cituji, začal jsem jim přispívat, protože mi jejich aktivity byly obecně sympatické. Takže ano, Adama Zábranského známe, tak doufám, že nikdy nebude ve vládě takovýto extremista, ostatně jako vaše strana. A připomenu, že Piráti tady minulý týden spolu s ODS, TOP 09 a STAN nepodpořili při hlasování zvýšení důchodů na příští rok. Nepodpořili. Naštěstí díky hlasům poslanců SPD zvýšení důchodů prošlo. Takže jsme tady v praxi viděli, co invalidní a starobní důchodce čeká, pakliže se Piráti, ODS, TOP 09 a STAN dostanou k vládě. A ještě se tady minulý týden pan Ferjenčík lhal na Twitteru, že prý kvůli SPD se zablokoval zákon o lobbingu. My jsme tady nic neblokovali minulý týden, naopak jsme tady veřejně řekli, že ten zákon podpoříme, přestože ho považujeme za nedokonalý. Hnutí SPD má jasný protikorupční program a neustoupíme z něj. Takže ty lži před volbami, jak jste nervózní, jak už jste se viděli ve vládě, už to nechte.